Ne, ne, já se to nedotýkám, to je všechno vymýšlené. Ale že jste říkal, že jste dělal chybu, že jste tam měl... Ne, to jsem obrazně ukazoval, co se děje v tom té toaletě. Já používám takový caplík, tam se otevře takový caplík, čudlík, taková páčka. A to se otevře, než jdete? No to se musí otevřít, než jdu. Aha. A potom dá se to stihnout, není to nějak pomalý? Tak nebo... dá se to, tak víte co, on, ona máte to... Ona to se zase zarezlo? No. Tak ne, ona ta toaleta je strašně malá, to znamená, že vy do té doby, než si tam sednete, než se tam vlezete, jo? Jo, vy se pěchujete no, chvíli, jako... To je, ona, než tam vůbec se tak nějak jako... Jo, čili tam vlastně může, no dobře, ale tak když se tam ještě zdrží člověk, tady má prodlevu s tím, že než se tam napěchuje, no, no. Tak tohle jde jako pohodlně, jo? No to ne, to tak to je... si odevřete, uděláte potřebu a tak nemusím to zavírat po té potřebě. No musíte právě. Zase rukou? Ne, zase tou páčkou. Jo, a ta páčka je nahoře někde. No, ono je to v podstatě, si to představte, já to jako, představte si, jako, že to je systém kadibudky, jo? Že to, jo. Jo, kadibudku, tam to nezavírám, musím odejít, jo? Ano, ano. Ale tady si to musíte zavřít, poněvadž v tom karavanu třeba trávíte no, týden v létě, no, že jo? No. Horko, že jo? No a to, je to, je to, je to. No, no ale jako... děti, kdo vezmete záchod, přines no. To nahoru. No právě. Říkám tak, ale zase na druhou stranu, karavan není jenom o tom záchodě. Ne, jo, není, jo, jsou tam není, jako, já vím, není, ale je to věc, důležitý, je to, no, jo, no. Známe to, je to moc hezký no. Pobyt, než na vás přijde potřeba. Takhle, já jsem to, v podstatě tohle to bylo jenom jednou, jo, když to řeknu upřímně, protože já jsem jednou půjčil ten karavan manželce, která jela s kamarádkama, tak... Jo. To vlastně toto, jako, že to bylo fakt plný, jako, tak to, že na dva kre, jo, tak jako a já... A co, holky nějak vyváděly? Ne, ne, jako? Tak oni jako neměli, prostě byli čtyři, že jo? Jo, to už byli je zatížení. Na, tři dny, jo, byli jako v jižních Čechách, jako na takovým... Čtyři jako, na tři dny, to jsem se chtěl zeptat, no. Kdybychom jeli třeba na tři neděle po cizině, no tak to někde budeme muset během toho... období. No ale v toto domu nepovezu z Belgie cizině, třeba. V té cizině vy máte právě vyspělou, bohatou síť různých zastávek, jo, pro karavany, takový štelplac, jo, nejenom můžete to vylejt jako aha, v kempech, to můžete to vylejt. Stěžoval, že u nás a to... u nás opravdu málo. Si myslím, ale já si myslím, jak jste říkal, že se bude lepší a lepší. Jak jste to říkal, to jo, to ono se to možná zlepšuje, za 10 let přijdu a budu si pochvalovat, jak, kde se dá všude vylívat. Jako. Takhle, budete-li mít stolici. Ano, samozřejmě. To nebo vyvíjí, děti, tak děti. To se tak vyvíjí no, všechno, no. Že si dáte tabletu a ona se rozpustí no, ve vás. No. Ale ne, mě tohle zajímá, no. Protože já vím, jak ono to, ten hezký pobyt dokáže pak jak si zastavit nebo trošku znepříjemnit. No to je to vědomí no, těch určitě, úkonů. To, je, jo. To byla vždycky noční můra. Tak můra a ještě no, takový jako, to dítě no, se zvedne, řekne, no. Já musím na záchod, a já bych řekl, opravdu musíš teďko? Je to jako nezbyt, jako hned jste zaměřený na něco jiného, než je ta dovolená, že jo? No tak musím jakoby říct, že vlastně jako v tom karavanu platí určitý pravidla, jo? No. Jako dávat si opravdu důsledně věci do svých skříněk, jo? Jo. Jo? Otřepat si boty a teda omezit maximální možné míře návštěvu toalety. To aspoň v našem karavanu to tak jako platí. No a což je spojený se stravou, čili ta by měla být taková, aby nevyvolávala zbytečnou potřebu. No samozřejmě, určitě, určitě. To znamená, jíme málo a velmi dietně, aby jsme to stihli vytrávit. Tak se nedivím, že děti moc jezdit nechtějí ani, ne? Ne, děti chtějí manželka, manželka moc. To no jako, tak, podej, tak ona, druhá věc je taky, vy řídíte nebo se střídáte? Když jedu s dětma, řídím já. Oni... No, ne, když jede, když jo, jede, když jede řídím já. Taky. Jo, no, no, tak já ono, furt řídím. Pro ní je to no, nuda, no, no, tak no, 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 ono vlastně... Na ní působíte jako šofér, takový tyrák trošku a... No, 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 tak no. Já jsem jako vždycky velitel toho vozu, když velitel někam vozu. A ona může ale zase ležet na gauči, když jedete... No, takhle, ono se to nesmí, ono se to nesmí, ale všichni tam jezdí. Jo. Jo. Tak nebudu, já teďka mám trošku málo bodů, tak bych to nerozebíral. Já už jsem byl v jednom pořadu, nejmenovaném, a tam mě napráskali, jako, takže jo. Jsem přišel o dva body, že mě udal divák. Na základě pořadu, jo. Na základě, já jsem měl takový pořád, no, jo, já vím, no. Tam jsem jako řídil, jo, no. A ten divák si všiml v tom no. Pořadu, že jsem zaparkoval, kde jsem zaparkovat neměl. A udal mě a já jsem přišel o dva body.
Na základě diváckého udání? Ano, ano. On ale nesoutěží... to jste měl říct, že to bylo inscenovaný. Ne, oni mi řekli, že Hámu udal si pětkrát, takže jako to byl jako divák, který se zaměřil na to, že si to musel zpomaleně pouštět. Jak vypadal? Ten divák? Ne, to nevím, to je dávno, takže to jako no to si dávám je, opravdu pozor, že tady jako aby, nejsem si jistý, když řeknu, jo, že děti, manželka leží. Ne, to neříkejte. Jo, mám ne, teďka ne, méně bodů, no radši. Ne, to ne, a já si nevím představit, že vaše žena by si během jízdy lehla. No, jako, to vůbec ne. No. Ona sedí a naviguje, že jo. Sedí a naviguje. A vy jste rovnou řekl, že byste s dětma, s dětma. Nepočítáte? Já takhle, víte co, já to řeším takhle, já řeknu vždycky, jedu tam a tam, kdo jede se mnou, může jet. Takže já to neříkám. Já to a není vám nápadný třeba, že se paní nehlásí? No, že... no, a nebo neřeknete takový, co ty, bruku, nebo to... Třeba chce, abyste jí dal zvláštní péči ještě. Jako. Jako, nebo možná chce, aby jsme jeli sami třeba. Nebo nevím, no tak nevím, to nejde nevím, bez no, dětí. No, no uvidíme, no. Tak vy máte 4 děti, ne? No ale jezdíme jenom s těma malejma. Já mám jenom pro 4 ten karavan. No tak ale to nejstarší dítě, ten už je velký, ten syn, že jo? No to právě ten je syn a jak jste tady mluvil, on včera odmaturoval. Povedlo se mu to na poprvé a zítra slavíme. Dneska jo. Ne, poněvadž jsem tady. No tak vidíte, tak gratuluju. Tak takže 1, 2, 3, 4, krásně. Od každé měl jednu známku. Jo. Od každé měl. Takže měl postupku kompletní. No, jasně, že no. Krásný, to je do kanasty ideální, no. Ještě, že neměl 5 předmětů, že jo. Jo, že by udělal flešku. No, jasně. Ne, ale tak... Mě to zaujalo, vidím, že tam teda určitý úskalí jsou, no tak to bych neto. No a vy teďko bydlíte tady u Prahy někde, ne? Já bydlím v Praze. V Praze? I u Prahy. My jsme bydleli na venkově i v Praze, no. Tak jsem se zrovna teď přestěhoval, no. Takže bydlel jsem v Dejvicích, teďka bydlíme v Řepích. No tak to není Praha, to jsou Řepy, no. To jsou Řepy, no, ale tam jsem mimořádně spokojen. To pro nás Pražáky jako jo, není Praha, no. Tak tam jsme je to nakonec, jako děti na výlety no, vlakem, to, no, ale no. To byl celodenní výlet do Řep, no. No, ale má to obrovskou výhodu, že já si jedu z dálnice a jsem za 2 minuty doma zase. Ale to říkají všichni tyhle, ty no, naivní. No. A všichni říkají 2 minuty a nejvíc říkají 6 minut. A pak tam ráno jsou hodinu a půl ve frontě, zasekaný na dálnici a všude volají, že se zdrží, že je dneska kolona. Jako, no. Tak teď je to ráno zasekaný ze všech směrů. Já jsem jezdím na motorce, na skutru, na kole. Vy? Já jedu autem, já skoro autem nejezdím. No jenom na motorce, na kole nebo tím karavanem. No tak. A tam jako, když je kolona, tak to je pohodá. Ale že byste ráno do práce karavanem v Praze, to je výlet jeden z nejdelších. Jako. No to já jako... A večer budete mít plnou toaletu teda. Ale... Pokud to tak bude, tak jo. Ale to bude... motorka chápu, tak no. To bude rychlé, že jo. To... No ne, takže vy jako, co se děje v Brně, už skoro nevíte teda. Tak sleduju, co se děje. To... A Brno se zlepšuje teda. Tak jsem potěšen, kam podle šlo, mýho no. Pocitu. No tak jako centrum, no. Se hezky jako rozkvětlo, no, rozkvětlo jako, no. Jak to šlo dolů, tak to šlo krásně nahoru. Ty univerzity no. Tam jsou docela dobrý. Hokej šel nahoru. Hokej šel no. Hodně, no náhoda je blbec. No, ale fotbal šel teda zase hodně no, dolů. Fotbal dolů a tam jako nejsou ale... některé stadiony, které by byly potřeba, no. Ale jinak Brno celkově si myslím... A restauratérství šlo nahoru. Taky, no. No to mě hrozně potěšilo, no, jako ta úroveň, jakože... Se zvedla, no. No a... To bych nikdy do Brna neřekl právě, no. No já jsem právě potěšen, jakože... Jo, já jsem to... proto se vás chtěl zeptat jako znalce Brna, jestli to taky tak vnímáte. Jestli se to tam zlepšuje? Že Brno jde nahoru, no. Jde nahoru, ne ve všech oblastech, no ale v těch jako... No Praha jako... taky ne, třeba Mosty no. Naopak dáváme dolů tady. Jo, jo. To tady vyčistíme, uděláme z Vltavy koryto, hele, teď. No, tak... Ale to nejde všechno, no, no, ale celkově ten dojem mám taky takový. No ne, tak vy jste ale rodák z Brna, ne? Já jsem se tam narodil, žil jsem tam 32 let, no, tak to znám. Takže jako... no, tak ale jako, a jak se na vás dneska koukají, když bydlíte v Praze, když tam přijedete? Tak já tak jedním jako dělám, že tam pořád bydlím, jo. To si nemůžete dovolit, no, jasně, úplně to, jako odejít z Brna. No to nejde, to jako. Nebo ty, co to zkusili, už nemůžou říct, jak skončili, že? Tak jako ono mnoho lidí třeba, já potkám mnoho lidí, si pořád myslí, že jsem jako z Brna, jo. Ale mnoho lidí v Brně třeba jdu, a já mě potká, co tady dělá, ty, kdy jsi se tady vzal? Jo, no, oni si myslí, že to překvapení, že vůbec někteří nevědí, že jsem z Brna. Jako, že jste to je, z Brna. No. Tak to je,
Tak, ale to záleží spíš na tom, kdo jak sleduje společenské magaziny a kdo jak sleduje osobní životy herců, že jo. No to je pravda. To. Druhá pravda je, a vy tam máte lednici jako všechno? Všechno tam mám, všechno. Kromě televize, tu tam nemám. Já vím, ale když někam přijedete, tak se musíte připojit někde, ne? Já mám solární panel. Nesmím být dlouho tma. Jo? A ten máte nahoře? Ten mám nahoře, jo. A zatím... A když je takový mlhavý ráno, tak co? Tak stlumím lednici, aby moc nejela. Ale to si člověk rád poladí. No, jestli tak to. Dá najevo, já přežiju. No to je, tam všechno si naladíte, topení. Jo, topení, jo, stáhneme tohle přesně, taky tak, a ono pomalu přichází slunce, tak no, to zase dáme. No to je dobrodružství určitě. To je moderní, tak to je jako... Moderní. No tak a nežárlí paní na karavan? Tak ona je ráda, řekla... ona je ráda, že ho konečně mám. A řekla někdy o něm něco hnusného? Ne, to ne. To ona nevím. Jenom říká, že je malej. Jo, jako že, jo. Že... No to jsou keci v kuci. No, jasně, no, to je. A, malej, no, tak a jako... že je bílej, jako já teďka vadí, jo? No, že vypadá jak z mlékárny. Bílej, jo, jako, je nejhezčí. Jako, no, to já si říkal taky. Já mám něco zdá dobrý, bílej, ale malej, jak chce loď nebo co, tak přiměřeně a bílej, no. A ještě něco vadilo? Ne, tak já jsem hlavně jako... Tam vařím já, jo. Jo. Ale já třeba právě... Tak já jsem pochopil, jak... vy žijete v karavanu. Řekneme no, hodně, no, no, no. Ale hodně. Na čem tam vaříte? No máte, například tam je plynový, máte... dva jsou tam dokonce. Já mám karavanový nádobí, tam jde vydělat všechno. Máte karavanový nádobí? No, speciální. A teďko mají být plasty zakázaný, to víte? Ne, to je normálně, to není plastový. Vy máte no, ne, je plastový. Počkej, to má být zakázaný? No, plastový, no. Tak to musím teda jako šetřit, aby mi to ne, to, no. A to mi někdo přijde do karavanu a zkontroluje mi, jestli tam mám plast? Já nevím, jestli se bude chodit po bytech, ale když tak je natřete, ať vypadá jako tak, dřevěný. No, tak jako dá se papírový, že jo, máte ty papírový, ty jako... No ne, to ne, dřevěný, teď dřevěný. Je, takový, je to takový s překlíškem, to taky prdne, jo, ale je to dřevěný, no. Ale papírový jsem, tašky, jo. Dřevěný, ne, příbory, no. A já jsem zapomněl říct jednu strašně důležitou věc, jako, no. A o tom je to takový to chlapský jako přemýšlení, no. Toho kompromisu, že my vlastně vjezdíme na ty dovolený s manželkou, s tím karavanem, ale v rámci té dovolený vždycky na pár dní jdeme do hotelu. Jako takový bonus. Bonus, takhle, aby se vlk nažral a kozy zůstaly celý. Celý. Čili... A třeba když jedete na 14 dní, no. Tak kolik dní jste v hotelu? No třeba... 12. A dva dny atrakce děláme, když jsme v kempu. Ne, tak půl na půl, no. Půl na tak půl. Uvidíme, no. Tak, no tak, jak kdy, no. Takhle. No. Nalijeme si čistýho vína. Když jste v karavanu, no. Jste šťastný, no. Jste rád, že je tam i paní s váma, no. A ona má v sobě pořád takový, cítíte to, že no. Byšte do toho hotelu, ne? No jestli, je tam, že, no, že to tam, no, je takový, tak, takový furt chodí to... ke dveřím, ne? Nebo no, tak, jako... jako, se těší do té koupelny, no, ten záchod, na ten záchod se těší, no, hotelové. A chtěla by, aby pršelo, no, no, řekla, pojď do hotelu, no, prší, no, no, když vám to tam jen. A toaleta taky, že jo? No, všechno tak. Je to taková, určitý napětí tam, ale zase by... Můžete večer zůstat si v karavanu sám, no to, a říct, já přijdu za chvíli. No určitě, to já jsem tam... tak jednou absolvoval, že jsem nešel do hotelu, byl v karavanu takhle. Jo. No, no. By se... No ne, někdo zmiňuje, že i na těch sociálních sítích často dobře popisujete, jak se staráte o děti a život teda moderní, mladé ženy. Já samozřejmě nemám o tom takový přehled. Paní, tam mají většinou největší úspěch ty statusy, kdy se jako spíš něco nepovede člověku, nebo kdy se, no to... děti nepostarám dobře, takže... Ano, no, že se jako sama schodíte, tak to mají lidi tak. Rádi, no tak to má ale svou logiku. No ale tak nemáte žádný negativní jako postoj k mužům? Ne. Ne, ne. Naopak. Jste si vědoma toho, že jsou důležití? Ano. Bez nich by život neměl smysl? No tak rozhodně ne. Že... To je vlastně největší dar a štěstí pro ženu, muž. Jak který, ale jako většina, řekněme. Co jak který? Jak který muž je dar. No tak to je. Nebo takhle dáreček, to je každý, ale... No ale tak to jako s ženama, taky každá žena není dar ne. Pro muže, to, tam ne. Je taky plno odpadu a... Tak někdo ten odpad zase rád sebere, že jo? To... Ne to jo, to je příroda, ale už je tady zase technik. No, on, takhle, on přines telefon. Prosím vás, ne, tak on je vidět, jako? Že má smysl pro vztah, no.
se nechce hádat prostě. No a to je správný, protože to drží ten vztah, že on přechází tyhle prekotiny a to je důležité. Protože jako z hlediska soužití přece, když se nad tím zamyslíte, i jako autorka, tak je to úplně bezvýznamné. Představte si, že by tam ten talířek zůstal. Co by se stalo? No byl by tam, no. Třeba. Byl by tam. A teď po co? Spíte, talířek je na stole. No tak on by tam byl i ráno, že jo, u snídaně. Ráno přijdete, on tam pořád je. No. A co se děje? No, no pak tam, by tam byl druhý. Druhý se dá na něj. A budou tam dva. No a co se děje? Když se na sebe budeme usmívat, dáme si víno, tak tam může být štos talířů. Lepší než čistý stůl. Kam dáváš vidličku? No ale zase na druhou stranu. Já když jsem se teď vrátila po měsíci z Francie, tak... Vy si jezdíte hodně, koukám, že jo? Já jsem tam byla psát, pracovat. Já bych mohla, když jsi začínala ve Španělsku, teď jste byla ve Francii, vy jste pořád někde. On to manžel nechce cestovat, tak já cestuju sama. A jo, on teda nerad cestuje, když jsou toho ještě děti, toho znervozňuje. Ano. Takže je vezmu většinou sama. A když jsem se vrátila, tak byl můj stůl úplně jako čistý, můj pracovní stůl. Tomáš úplně uklidil a ten jeho byl v takovým... No, rozpracovaný. Rozpracovaný. Tak jsem se ho ptala, proč ten můj... kam mi dal věci, že jo, proč mě uklízí. A on říkal, že na ten můj bordel se teda jako dívat nebude. Nebude. Já se musím dívat na ten jeho. No to je jeho pracovní bordel a ten váš byl pasivní, protože jste byla pryč. A to působí jinak. Víte co, to je rozdíl, jako když přijete do domácnosti, kde má bordel někdo, kdo tam žije, anebo když přijete do domácnosti, kde je bordel po někom, kdo tam žil. Tak na vás taky působí jinak, že jo. To je takzvaně mrtvej bordel, to je hrozný. To je vidět, že tam nikdo není. Ale jinak, jak já tady rád opakuju, pořádek nemá žádnou hodnotu. Jo. Tak já to řeknu dětem, až přijdu domů. Ona se jim to bude taky líbit. Dětem. Mm-hmm. Ne, ale teď točíte něco na Slovensku, že jo? No, tam točím seriál Prázdniny. Jak se vám tam líbí? No, mně se tam líbí jako hodně. Teda. Já to musím říct, že já jsem tam točil už před 5 lety jako pohádku a tak jsem měl takový jako pocit, že se to tam strašně zlepšuje. A se to taky zlepšuje. Jo. A teď jsem před 2 měsícema četl odborný časopis, že mají větší průměrný plat na Slovensku jak u nás. Tak oni jsou pohádkáři. No. Ale jako, Slovensko se zlepšuje, o tom že, není že, pochyb, to že, je vidět na každém kroku. No, taky. Ale já točím hnedka za hranicema, jo. My točíme na Mijavě, takže já tak tam jezdí... mají platy asi jako my ještě, ne? Takže teďka ne, ale když jsem točil první sérii, to jsme ještě měli jiný roaming, tak jsem jezdil telefonovat k nám. Jako, já vím, to chápu, jo. Teďka roaming, už teď můžu telefonovat u nás. Ale pozor, v tom digitální myslím, že jsou na tom líp než my právě. Jo? Ty sítě digitální nebo tak, že mají takový modernější... než my tady. No. Tak oni mají to euro, nejsou euroskeptici, jsou tak jako víc do té Evropy. Jo, jako, tak že... euro mají, no tak my jsme hrdí na to, že máme korunu, bez se tváří. No já jsem zastánce koruny. Jo, jste? No, já jsem zastánce koruny. Já jsem vlastně teď mě oslovili do nějaké ankety, jestli jsme jako jak to máme a já jsem sám na sobě zjistil, že jsem vlastně takový jako trošku euroskeptik. Jo. Jako, jo. Já jsem zase strašný milovník dolarů. Jo? Vyloženě teda. Máte to v dolarech uložený, jo? Ne, já nevím, co říkáte, máte to, ale... No, jako bohatý. Dolar je jako sympaťák takovej finanční. Jo. No, dá se mi dokonce větší ještě sympaťák než euro, protože je takovej pravej, dolar je pravej. Jako... Tak je to tradiční měna, že? No, v těch jednodolarovkách můžete platit ty služby furt, to platí 100 let. No, než toto euro je nový, takový trochu umělý, že ho mají všichni nařízený vlastně, kromě nás, no. Tak dolar je jako pro mě budu o tom přemýšlet, o těch dolarech. A čili máte prachy v eurech? Ne, já to mám v korunách, já jsem vlastně, jakože to mám jako, no já moc toho nemám, já vždycky, když něco vydělám, tak to hned utratím, investuju. No jakože si koupíte barák třeba. No, nebo karaván, nebo jako. No, a to je rozumný, co s tím, že? No, ale tak mě to zajímalo jenom z toho pohledu moderní ženy autorky, že to znamená, vy se tomu věnujete jaksi do větší podrobnosti než jiný. Máte tam nějaký objev nějakého posunu, co třeba říkáte všemu tomu dění genderovému, mýtu a všem těm sexuálním věcem, žena jako sex symbol jenom na billboardech?
Máte s tím taky nějaký problém, nebo vnímáte? Já nejsem moc feministka. Nejste moc feministka. Vy si spíš jako tu rodinu chcete dát do pořádku podle vašeho? No. Jo. Nebo podle jakýho bych ho dávala do pořádku? Nevím, no tak hlavně, že vám to klape. Jo. No tak, ne vždycky, ale... No a zatím, klape to podle vašeho, čili je to dobrý. No a tu knížku, co teď píšete, to píšete o čem? Ta je z Jižní Moravy celá. Já jsem se narodila na Jižní Moravě. Vy jste se narodila na Jižní, a vy jste to nějak odkládala? Od 18 let jsem byla odkládala, no, už jako 7 let, tak jako různě odsouvám. A teď jsem se není sídla. No, tak pro mě to nebylo úplně asi jednoduchý téma vrátit se jako domů. No, ty jako doma je to... Takový, jako je to, domov je takový jako bezpečný místo, ale zároveň občas takový komplikovaný. Takže jsem měla trošku tendence to pořád odsouvat a teď jsem si říkala, že už se z toho tak nějak vypíšu, tak jsem tam... Jo, že to máte trošku jako takovou terapii, což já to správný. Mám vždycky jako terapii. No, no. To je správný. Myslím se, jenom taková ukázka, představa idylického večera s partnerem podle vás? Vypadá to, že to vůbec nemáte připravené. Ne, tak se tak dlouho nestalo, že... No to já jsem se neptal, já jsem se ptal, jaká je ta představa, kdy to bylo, to je jedno. No, asi, že bychom šli třeba někam ven, to by bylo fajn. No, s nikam nechodíme už posledních 5 let. Dobře, ale tak manžel přijde domů k večeru třeba. On pracuje i doma, takže on je... Nebo i doma. Jako my jsme doma vlastně často spolu, až moc. A občas i vždycky jdeme každý. No a takže byste někam šli, jste říkala. No. Kam byste? Někde, kde je ticho nejlíp teďka, po měsíci s těma dětma. Že byste šli někam spolu, kde je ticho? No. A myslíte, že manželovi by to taky vyhovovalo? Jo, má taky rád ticho. Taky má rád ticho? No a tam byste ho mohla rušit. Nebo on vás? By jsme byli oba potichu. A je nutný být spolu potichu? Není právě, ne. Ale, tak ale bylo by to idylický. Bylo by to idylický, a že byste si teda vypravil do Krčského lesa třeba večer? Večer? No tak tam by bylo ticho, tak ve dne tam nebude ticho. Nebo si vyrazit někam. Zase bále, jsem docela strašpitel. Jo. Vlastně do lesa večer nechodím. No ne, že byste si vyrazili teda někam, tak ono ticho je dneska vzácná jaksi hodnota. No nebo... co, to mi povídejte. No tak kam byste jela na to ticho? Tak vy to nemáte naplánovaný. Já jako nic neplánuju, ono to ani nejde, ono se to moc nedá. A vy jste nějaká skeptická taková? Ne, já jsem naopak hrozný optimista, co? Jo. Nejde to vidět. A dobře, a ty výbušnosti, kde jsme začali, co vás vede k takovým malým výbuchům nebo i větším? Blbosti často. Blbosti, jo. Mm-hmm. Mm-hmm. Ale já jsem takový ten, co jako rychle vybuchne a pak jsem zase ano, v pohodě. No, potom taky něco vypadá. A co třeba já se pak divím, že třeba Tomáš to ještě řeší, protože já už to mám už jako to máte, jo, vy už jste si vybouchla, už je po všem. Ale co tak jako může být to talíře, která ten už jsme probrali? Tak na tom nevybuchlu. Ne? Mm-mm. To už je jenom takový to opakování. Jo, to jsou tyhle ty litanie. To už jenom, aby to bylo řečený. Tam no, ale jako, no to já se chci, a mě to nejde se odpojit od hluku třeba. Mm-hmm, to já umím. No, ale tak Tomáš chudák ne? Ne, Tomáš právě čili chudák. Čili on dostane plnou porci. Mm-hmm. Právě ale, vám to říkám, že už přišel na tu pláž, dostal to. Ale ne, to jste si vy tak vydedukovala. A zeptala jste se na to? Ne. Nebyla atmosféra. No, ale on třeba tajně touží po třetím tichém dítěti. Tak to jo. Já dokud je v břiše, tak mu to nebude vadit. No, ale vy jste rovnou udělala ten odsudek a rozsudek, už nechce a to poznala, když přicházel. A co všechno jste s ním poznal, tak při příchodech a odchodech, to je zajímavý způsob rozpoznávání, že to poznáte už, když přichází. No, já jsem už na ně viděla, že by se nejradši otočil a utíkal zase. Jste viděla, jo? Mm-hmm. A to vy se podíváte a říkáte si, ty by si nejradši, ale... A on to s váma nemá tohle? Že by poznal, když přicházíte, co... No, on pozná, jakou mám náladu velice rychle. Jo? Mm-hmm. No to já věřím. A třeba, když jste výbušná, rozbíjíte něco? Ne. To už mám za sebou tady tu etapu. Měla jsem s bývalýma partnerama, aha, tak to, to máš už dobrý. Jako už ty důležité věci jsou rozbitý, takže už... Ono to je málo, která věc je v tom bytě moje a já zase mám jako úctu k tomu, že nebudu flákat s cizíma věcma, takže... Si jako nedovolíte rozbít cizí věci? Ne. No tak to máte za sebou, čili ten vztek, když si chcete vybít, tak to uděláte jak?
Já většinou jenom zakřičím. Aha. Jak zprostě teda většinou, to mě mrzí. No tak jako křičet slušně, to nemá cenu. No. No ne, tak to si člověk neuleví. S těma dětma by se člověk měl trošku uhlídat, no. Tak no, většinou dětma, jo, jak prostě. A taky tak se učej, že život jde tvrdě. Takže to takhle za sebe vlastně jako to vyplivnu a pak je to zase dobrý. A prosím vás, jinak ale jste v pořádku jako rodina, ne? Ano. Jo. A zmiňujete ho v té knižce taky? Tady v té Jižní Moravě? No v kterýkoliv. Ne, tak on tam na té Jižní Moravě, on nemá vlastně, on je podle mě jediný Pražák, který nemá vůbec žádný ani vzdálený nějaký příbuzný na Moravě. Mám vždycky pocit, že ne. Fakt? Tak jste dva. Myslím, že nás bude víc. Jo, ale mám pocit, že jako hodně lidí má s tou obecně Moravě. To si myslím Moraváci, co žijou v Praze, no, že jsou všichni z Moravy, ale není to tak. To je takový moravský syndrom, jako že jsme všichni Morava, velká Morava, no, ale. A to je jedno, ne, ale jestli ho v nějaký knižce zmiňujete někdy? Jako konkrétně ne. Ne, vůbec, no ne, myslím. Na mezi řádky tam někde. Mezi řádky, jo. No. Ale. Jo? Taky ne? Nezdá se vám to krutý? By se tam poznal, takže já se tomu snažím vyvarovat. No ale v dobrý. Tam, jo, takhle. No, no jenom, že já tam málo kdy ty chlapy mám v dobrém. Tam není v podstatě takovej. A co se vám stalo, že máte tohle? Jako nic lepšího pro ženu, než chlap není. Ale je fajn, že já se není. Z toho vypíšu v té knize a pak jsem na ně hrozně hodná. Jo, hm? Už jsem musel zeptat jeho, my si ho pozveme, no. Dobře. Ale, tak to máte vzájem. Mm. Ale já myslím, že možná vás to právě bude držet. Jo, zatím nás to drží. Že jo, že tam je se čeho držet. Je tam hodně věcí u nás doma, no. To je. No ne, ale myslím, i v tom vztahu, víte, že vy vyvoláváte to napětí a on zase něčím jaksi zvláštně přístupný. Já nevím, jestli se mnou by to nešlo asi. Ne, nemusíme to zkoušet. No, chvílema jste i drzá. Ale tak to s váma asi nebude snadný, ne? Co myslíte? Já jsem si jistá, že ne. Že ne, že? Mm-hmm. Já se sama se sebou taky často nevydržím. Prosím vás, a co děláte, když to no, se... To nejde právě nic, že jo? Já to mám nejhorší. Je takhle. Ostatní může odejít. Jo. Jo. Čili vy tak trošku litujete i sebe, jak to máte se sebou těžký. Mám. Ale, no a druhá věc je teďko, tam je přece to, že oni vás draftujou a to, tam jsou tyhle ceremonie, nerváky a tak dále, pak je smlouva, pak jde o to, jestli vám ji prodloužejí, nepodloužejí, jak vás nasazují a tak dále. Tak je to takovej asi pressing nebo určitý nátlak, na který nejsme zvyklí, nebo na který si člověk musí zvyknout, když tam přijde, ne? No, já si myslím, že člověk si musí zvyknout na to, že ten sport v té Americe a court NBA se bere jako velký biznis. No, to je. A v tomhle tom je to dost náročný, nejdřív se na to zvyknout. Ta mentalita je úplně jiná, jakoby. Mm-hmm. Já jsem hrál 7 let ve Španělsku a tam samozřejmě už ten, je to na velice profesionální úrovni, ale ten biznis tam takhle rozjetej na někom. A jak se to tady projevuje, že rozjetej ten biznis, jako? Já se do toho nechci pouštět, že to třeba poslouchají v Americe, že? Ne, tak opatrně, vám nerad zničil kariéru, ale bych byl vyfocený někde vedle vás, to je ten idiot, co mu zničil kariéru. Ne, to ne, jako... to z... Já si myslím, že tam veliký rozdíl v tom, že všechny ty platy těch hráčů jsou zveřejněný a to podle mě nedělá dobrotu. I mezi těma hráčema, který aha, samozřejmě... Že to o sobě vědí. Že to o sobě vědí a někdy si říká, jo, tamhle ten hraje, protože má třeba lepší smlouvu. A... Aha. No a pak třeba, když jste spolu ty hráči na hotelu a tak dále, tak co? Tak jste si každý v pokoji svým? No, ne, to je právě největší rozdíl mezi tou Evropou, kde se všechno dělá týmově. Jo. A tady je to všechno individuální. Tam přijedete prostě na hotel do nějakého nového města, nechodíte ani na večeře, snídaně společný, dostanete... Ne, dostanete a kapesný a musíte si všechno zařídit sám. Jo, no. Tak jste z toho byl takový překvapený, jste přišel ze Španělska. Byl, no, tak musí si člověk najednou změnit tu rutinu před těma zápasama, no. Najednou prostě samozřejmě beru to jako i společenskou akci, být s těma spoluhráčima a trochu se víc poznat a teď jste jako byl odsouzený sám na sebe. A vy teda máte tam paní a jste ve Washingtonu? Mm-hmm. No tak Washington je dobrý, ne? Pokud jo? Máte čas teda. Jo, tak pokud zrovna nikde nelítám, tak je to dobrý, protože je takový evropský město, takže člověk si najde svý. A... Najde svý. No a kdy vy se máte smlouvu na určitou dobu a pak v předstihu se dozvíte, jestli vám ji prodloužejí nebo ne, nebo jestli vás chce jiný klub a to je všechno v období toho draftování?
Ne, tak draftování, to je, můžu se taky napít? Tohle vaše. Díky. To je od nás pro NBA. To vyčerpá, že? No tak ten draft, to je jenom ten proces toho, kdy ten tým si vybírá ty hráče, nabídky z těch hráčů z Evropy nebo z těch univerzitních lig. A potom tam máte ten kontrakt určitý a můžete být vytradovaný do nějakého období. Takže i když máte garantovanou smlouvu, tak si nemůžete být jistý. Mm-hmm. No a potom samozřejmě čekáte, dokud vám vyprší smlouva a pak jednáte o nový. O nový. A to jedná agent asi, ne? No, tak většinou. No. Většinou. Trošku se o tom se mnou radí. No to jo, to chápu, ne, ale že představ, že byste si to vyjednával sami hráči, to asi ne, ne. To ne, ale tak určitě máte na to velký vliv. No to bude, tak s hráčem se domluví a on to pak vyřizuje. No a co třeba trenér nebo podobně, když vám nesedí? Tak s tím nic neuděláte, no. Ne? Můžete promluvit s manželkou doma, ona vám ho skritizuje a vy... Jo, se uklidíte. A vy pak kdy. Teďko novináři tam můžou do šatny nějak, že? No, půl hodiny před zápasem ještě. To je trochu nepříjemný, to mi vadilo ze začátku. Že můžou do šatny? No. Jo. A po zápase za chvíli taky? Po zápase taky, no. Po zápase, protože ta NBA chce vždycky, nebo ta Amerika vždycky chce přiblížit prostě, co se děje v tom... Ano. V té backstage prostě, nebo prostě v té šatně, aby oni měli přístup hned prostě 10 minut po zápase. A tak vy si tam ještě sušíte hlavu a oni tam jdou, že? A hrozný. A oni už tam můžou. Ale jako vám dávají otázky, nebo můžou vás kontaktovat, nebo si to jenom fotěj a točej? Fotí si různé věci, ale určitě jako si můžou vybrat ty hráče. Neberou všechny hráče na rozhovory, ale vyberou prostě 3-4 hráče po tom jednotlivém zápasu. A vy musíte s nima mluvit, to máte ve smlouvách. No, měli byste, no. Měli byste. To je takový divný. Ano. No a je tam nějaký problém třeba publiku? Byl jste zvyklý na španělský a diváky? A je to docela rozdíl, protože přece jenom si myslím, že to fanouškovství je jiný v tom Španělsku, nebo nemluvíme o Srbsku nebo o Turecku, že jo? Jak jsme tady mluvili. Ano. A ty jako diváci potřebují, protože tam platí obrovský peníze za ty vstupný a potřebují prostě tu show pořád. Takže když jsou prostě dlouhý timeouty, tak se vymýšlí jakoby různý kraviny, jak je zabavit. Aby se neotravovali. Co se stalo mi, myslím, že první dva zápasy, tak ve čtvrtý čtvrtině prostě najednou začali fanoušci řvát strašně, protože ten druhý tým střílel šestky. A oni, když nedají dvě šestky, tak má ten jeden fanoušek zadarmo kuřecí sendvič. Takže to teda fandili dost. Ježiš, on má zadarmo kuřecí sendvič. No, to je jejich motivace většinou. No, ale oni se tam dělají takový meziprográmky, že jo? Nějaký takový soutěže, nebo co, když jsou ty přestávky? Třeba běh batolat. Běh batolat. Hmm. Ty prakticky jdete na basket a dostanete kuřecí sendvič a běh batolat. Prostě. Běh batolat. No, abyste toho hodně dostal, abyste příště zase přišel, no tak na druhou stranu, ale je to tam sport, který jako žije a je to tam jeden z předních sportů, ne, jeden z prvních. Určitě. Já si myslím, že dokonce jako nejvíc sledovaný sport ještě s americkým fotbalem, takže ta sledovanost je globální. Globální. No a tak už vás taky pozná někdo také z Američanů, ne? Jsem tam, no. Jo. A ty jsi ten Čech? Jo. Teda Čech. No. Ale já jsem si všiml, že i v té ukázce něco, co jsme si pouštěli, myslím, v jedný z nich, že říkají, že jste z Česka. Jo. No. Československo většinou řeknou. Většinou. Dopravu. Mně se teda stalo, že po dvou letech se mě zeptal jako spoluhráče, jestli jsem z toho Slovinska, takže... Já vím, no, to je furt lepší, než když si myslíš, že jste z Čečny. To se stane taky. No a na druhou stranu, tady se můžete zeptat někoho, jestli zná všech 50 amerických států, a bude na tom taky bledě. To je pravda. No a několik z nich je větších než Evropa, takže jako... Taky pravda. Odsud pocud. Jsme se nedivili, že to je náš omyl, že si všichni myslíme, že všude o nás vědí. Ne, takhle jsem to nemyslel samozřejmě. Ne, já to jenom tak toho využil. No jasně, to určitě. Tam, že ne. No ale tak je to vrchol určitý vaší kariéry nebo toho sportovního snažení, protože víc než ta americká není. Mm-hmm. No a dá se jako to hrát jak dlouho, taková je vrcholový sport? Tak myslím si, že tak průměrný věk je do těch 35. Jako. Dokud se to dá hrát jako na tomhle levelu, jo? Myslíte? No, myslím jako fyzicky, no, že člověk tomu stačí. Tak to záleží jako podle i vaší hry, jakou hrajete, nebo na jaký pozici hrajete, ale většinou je to jak do těch 35. Takže... No a je tam něco, co se dá zlepšit tréninkem? Tak třeba ta střelba, co jsme tady trénovali. Různý jakoby dovednosti si myslím individuální. Abyste byl takový ten, co to měl doma tohle?
Já jsem to měl na zahradě, no. Nebo já jsem to měl přidělaný na zdi a tu jsem celou omlátil, protože... Ale to tady má každý druhý barák a v NBA jste jenom vy, ale... Ale on tady má každý koš, jako tady jsou všechny ty fotbalové hřiště, vidíte, žádný basket. Na tohle taky tady si lidi dělali hodně a všude mají koše, hele, ale nikdo v NBA kromě vás není, no. Třeba to přijde, jako se, možná tím, že právě jakoby tam víc těch Čechů, tak ten sport teď půjde do popředí. A, jo, že a teď viděli, že i vy zvládnete prostě dát takhle koš, tak jako... Já jsem to nemyslel. Na to bych vám řekl oblíbený český, hlavně pokoru. Ne, tak je to ohromný úspěch. A vy jste tam byl teďko kolikátou sezónu? Druhou sezónu jsem končil. No tak to, ta první byla asi nejhorší, když jste zjišťoval, jak to vůbec všechno chodí, ne? Ta první byla náročná, protože tam opravdu nevíte, do čeho jdete, i když no. Jako třeba něco předpokládáte nebo tušíte, slyšíte. Ale ne, nejste na to připravený určitě. No a pak ta druhá, jakoby, tu jsem dostal hned šanci na začátku skoro a využil jsem ji. No, tam je to všechno o té šanci, kterou dostanete, protože je tam spoustu hráčů. Já vím, no, tak těch hráčů tam je nekonečné množství, že jo. No a teď se vracíte kdy? Jako přesně do té Ameriky? No. No, to tak, to bych, jako... nevím ještě, ale jako začínáme, ten kemp náš začíná někdy v září. Září a kemp, to znamená, že ne... To tam začínáte jako oficiálně tu sezónu. Sezónu, no. To se sejdete všichni, no, teda. Přesně tak. Zdravíte se, jako jim tohleto. To máte okoukaný, koukám. No tak tam já končím zhruba u téhle fáze. Já bych mohl přijet do kempu. No. A jenom na prvních pět minut, no. Pro? A kde se všichni zdraví, no a pak je co? Pak je ten dribbling a tak tyhle ty věci. No tak bych řekl, že mi je blbě. Že přijdu za chvíli a tajně bych se vytratil. No a co, když jste nemocnej? No, tak se jako vyležíte. No. No. Já teda jako musím zaklepat. No. Že se mě jako zranění dost vyhýbají a i jako nemocnej nejsem moc přes tu sezonu, protože vy tam máte obrovský servis, který je vám jo. K dispozici a prostě jíte různý prášky a tak. V rámci pravidel.